dneska nás čeká první oslava narození naší lachtaní samičky Wendy, která se narodila loni 22. května tady u nás v zoologické zahradě. Její mámou je samička Abíba a Wendy nám zatím toho moc neukáže, zatím s ní učíme teprve povely poslušnosti, jako je ke mně, zůstaň do vody a na místo, a postupně budeme přidávat i ty složitější cviky, které pak bude předvádět při vystoupení návštěvníkům. Záleží na tom, jak je ten lachtan chytrý, postupně začínáme, aby přišel jenom k ruce, aby se dotknul, za to dostane odměnu a ty cviky přidáváme. Trvá to tak přibližně pár dní, 4-5 dní, než ten lachtan zjistí, co vlastně má dělat. Předvedeme menší vystoupení, jak s dospělými lachtani, tak doufám, že už Wendy taky něco ukáže, že přijde třeba k ruce. Dokonce jsme začali už dělat i s ní zuby, tak třeba ukáže i zuby, jaký má malý lachtan. Já bych jí určitě popřála hodně zdraví, štěstí, aby se jí tady dařilo, aby jí tady nikdo nezlobil, aby se krásně učila to, co má, a aby si užívala toho života. Byla jsem oficiálně pozvaná jako gratulant malé Wendy a je to pro mě velká čest, hrozně se na to těším. Doufám, že si na malýho nebo velkého lachtánka budu moc šáhnout, že mi třeba dá pusu nebo něco, nějaký kontakt, protože zvířata opravdu strašně miluju. Plavky v autě mám připravený vždycky, ale připravili mě na to, že do vody nemusím, takže nevím, jestli mám litovat nebo jestli ne, ale určitě bych to udělala pro tu srandu. Přišel jsem se podívat tady, jak má ta lachtaní samička Wendy narozeniny. Vyplnil jsem tady nějaký kvíz a dostal jsem za to placku tady takhle s lachtanem. Následující víkend se v Zoo Praha můžete těšit na otevření velemlokária a oslavy dětského dne. Martina Pavolková, Televize Metropol.